Ahoj, všechny vás vítám na mém YouTube kanále, mé jméno je Alena a dneska jsem si pro vás připravila velmi, velmi rychlé video. Posledně jsme se učili, jak se dělá přibírání, takže jsme vlastně zůstali někde asi tady. No a dneska nás čeká si ukázat, jak se dělá ubírání. To znamená, když potřebujeme něco zúžit. Budeme používat příze akrylovou, je to od Schachenmayer příze Bravo a háčkovat budeme háčkem 4 mm. Většinou je to dle manuálu, když máte ubírání, tak když je jenom ubírání, tak je to většinou poslední řada. A když je teda ubírání mezi, tak vlastně tvarujete nějakým způsobem něco. Dělali jsme si třeba takhle houbu, tak vlastně jak jsme ubírali, tak jsme vlastně tvarovali tuhle tu houbičku. To znamená, že teď si ukážeme ubírání třeba se 4 dlouhými sloupky. Nebo krátkými, to bude jednodušší. Takže udělám jedno řetízkové oko a udělám 4 krátké sloupky, 1, 2, 3, 4 krátké sloupky jste se učili, to určitě všichni umíme. A teď nastává to ubírání. Já dělám to ubírání tak, tady svítí sluníčko, snad na to vidíte, já dělám to ubírání tak jinak, asi než ostatní. Takže tady mi vede poslední očičko, takto. A já ubírám tak, že vemu přední nitku toho očička, jednu i druhou. Ukážem si. Takže nabírám přední nitku toho očička. Zůstávám tam, mám dvě nitky na háčku a takhle si to držím prstíčkem, aby mi to neujelo. A jdu vedle do očička taky za tu přední nitku. To znamená, že teďka už mám vlastně 3 na háčku. Nabírám přízy, protahuji dvěmi. Takto, dvě mám na háčku. Nabírám přízy a jdu na krátký sloupek. Jo, nyní si ukážeme, kam budete vést háček, když jdete do další dírky dělat krátké sloupky. Takže tady máme přízy na háčku, tady v druhém očičku taky, protože jsme vlastně dvě očička nabírali. Já doufám, že na to vidíte, protože svítí sluníčko. Dvě očička jsme nabírali, tak tyhle dvě očička musíme taky přeskočit, takže jdeme tady do třetího očička. Kdo by nevěděl, tak si ukážeme, jak si může pomoci. Takže tady jdeme do toho třetího a jdeme dělat zase 4 krátké sloupky. 1, 2, 3 a 4. Povolím přízy a jdeme opět ubírat. Takže bereme přední nitku následujícího očička, tu jsme si nabrali, podržíme si prstíčkem a bereme druhou nitku předního očička, taky si podržíme, nabíráme přízy, protahujeme dvěmi, vylezeme nahoru, máme dvě a jdeme na krátký sloupek. Tak. A jsme si to neukázali, sakra. Tak znova. Jdeme zase. Dvě očička přeskočíme, jedno očičko, druhý očičko. A jdeme do třetího očička. Dělat 4 krátké sloupky. 1, 2, 3, 4. A nyní si to ukážeme. Takže nabereme půlku jednoho očička za přední nitku, půlku druhého očička za přední nitku. Vezmete si třeba plastovou jehlu, tu si píchnete do třetího očička, abyste pak věděli,
kam máte vést ten háček. Naberete, protahujete dvěmi, vylezete nahoru, naberete a protahujete zbylými dvěmi na krátký sloupek. No a teď tady máte tu jehlu, tak víte, kam máte vést. Tedy ty čtyři další krátký sloupečky. 2, 3 a 4. Tak. No a vidíte, se nám z toho udělala taková jako mistička. A to se právě takhle dají tvarovat všechny možné varianty. Všechny možné, jak to říct, ani ne varianty, ale druhy neboli, já se vzpomenu, tvary, všechny možné tvary vlastně pomocí toho ubírání a přidávání. Takže takhle vidíte, jak se to dá zdvihnout do mističky, že vždycky taháte přední tu nitku toho očička. Ta, co je blíže k vám, tak to je ta přední nitka toho, jak kdyby očička. Říká se tomu očičko, vypadá to jako copánek, za dvou, copánek za dvou. Takže prostě nitka, která je blíže k vám, tak za tu se nabírá a strčíte si tam jehlu, anebo si takhle můžete podržet palečkem tam, kde víte, že máte vést ten háček. No, mně tady zbývá poslední asi ubírání, nevadí, tak to necháme. Doufám, že vám tutoriálek byl k užitku a že jste se dneska naučili, jak se dělá ubírání, a uvidíme se příští týden v pátek u dalšího videjka. Užívejte víkend, je před námi a svítí sluníčko, tak snad bude krásně. Mějte se hezky, ahoj!